Důležitou výhru znamenající domácí matchball bude hodnotit také obránce Tomáš Černý. Tomáši, nejprve se zeptám na tu situaci před naším vyrovnávacím gólem. Výborné přehrání puku na Matěje Pekra, takhle to chcete? Tak kdyby to šlo furt, tak určitě. Když prostě dáme, Peky to umí trefit. Když dá gól, tak budeme jenom rádi a tak to je nejlepší. No. Dnešní utkání přišlo mi takové trošku opatrnější než předešlé 4. Máš taky ten pocit? Tak jako každý se ten jako třetí bod, že udělá, aby měl ten matchball, nám se to povedlo, za to jsme rádi, ale byl to boj. No. Na konci závěru velká obětavost, blokované střely, vyhraná vůli, vyhození pryč, takže ten závěr, byť přesilovku na konci, pohlídali jsme si. No, já si myslím, že tady to nás dobí, no, hlavně celé playoff, chytání střely, leháme do toho, bojujeme a to je prostě cesta k úspěchu, si myslím. Tebe se zeptám, vítězný gól na 2-1 rozhodčího přezkoumávali, byť jsi nebyl na ledě. Věřil jsi, že to uznají? Jsem věřil za každou cenu, sice jsem to neviděl moc pořádně, až potom nahoře na kostce, ale věřil jsem, že to bude gól prostě 100%. Pátý zápas, pátá výhra hostujícího týmu. Co si, čím to vysvětlovat? Tak myslím si, že tam, jak nejsou ti domácí diváci, že to ženou. Tak jakože to je trošku domácí nevýhoda, ale nějaká nervozita, těžko říct, jako no, prostě se nám naštěstí podařilo vyhrát všechny utkání venku, doma jsme si to nebudovali, ale teď přijdem k nám domů a určitě to budeme chtít ukončit, no, a urvat. Takže možná by to konečně chtělo tuhle pěti zápasovou sérii venkovních týmů přerušit a urvat to. Určitě, určitě souhlasím. Díky moc, Tome.